First of all, I want to say, I'm very happy to be here. This invitation came when we were at a shale gas conference at the European Parliament, when we were showing GASLAND Part 2. And we added it last minute to our schedule of touring, and I'm really happy that we could do that. Takže nejprve bych chtěl říct, že jsem velice rád, že jsme mohli přijet. Pozvání na promítání tak vlastně přišlo, když jsme byli v Evropském parlamentu v Bruselu a bylo to vlastně minulý týden, takže jsme měli velice málo času, ale jsem rád, že jsme mohli přijet na promítání filmu GASLAND II. Yeah. For me, showing the films GASLAND Part 1 and GASLAND Part 2 is more than just putting it on television and having people watch it. I've toured extensively throughout the United States to about 250 cities over the past 3 years. It's been a long trip, and all over across Europe in the last month. And I'm doing this because I really care deeply about this. I want to meet the movement that's fighting against fracking, and I believe this is an international, worldwide movement. Takže pro mě je promítání filmů GASLAND 1 a GASLAND 2 daleko víc než promítání v televizi. Vlastně my jsme s tím filmem byli v 250 městech ve Spojených státech vlastně v posledních 3 letech a nyní vlastně děláme turné po Evropě a je to víc kvůli tomu, že mi opravdu záleží na tom, aby ta problematika frakování, aby se o ní mluvilo a věřím prostě v tomu, vlastně v to, co děláme. Fracking causes water contamination, it causes air pollution, it causes health problems. It's an industrialization process of very important land and water areas. And I'm witnessing a movement calling for a ban on fracking throughout the United States and throughout Europe and in Africa and in South America. And it's something I think that's really amazing to witness. Frakování je proces, nebo hydraulické štěpení je proces, který kontaminuje vodu, který kontaminuje vzduch, má vážné dopady na zdraví a vlastně způsobuje industrializaci krajiny. Takže to hnutí, vlastně, kterého jsem svědkem, tak jsem byl svědkem na spoustě míst. Je to v Evropě, ve Spojených státech, v Africe, i v Jižní Americe. These people are not activists. They're not political or environmental campaigners. They're just people. Takže většinou se nejedná přímo o aktivisty, ani o politické vlastně lidi, kteří dělají politické kampaně, ale jedná se o obyčejné lidi. Around the world is what I mean. Po celém světě. And they've successfully stopped hydraulic fracturing from occurring at all in New York State. A vlastně ve státě New York tak se podařilo úspěšně zastavit frakování. And there was a ban law in France. Podařil se zákaz hydraulického štěpení ve Francii. In Bulgaria. A v Bulharsku. Moratorium in South Africa. Je moratorium v Jižní Africe. Successful ban campaigns in many towns in Colorado. Hodně úspěšných zákazů je ve státě Colorado a na západě Spojených států. A movement to ban fracking in California. Existuje hnutí na zákaz frakování v Kalifornii. And in Australia. V Austrálii. And this is just the beginning of this invasion of fracking throughout the world. A to je vlastně jenom začátek invaze frakování po celém světě. And we're already seeing that the people's movement against this is winning in so many places. A na mnoha místech už jsme byli svědky toho, že vlastně to hnutí lidí takže zvítězilo. This is the last throes of the fossil fuel industry. Jedná se vlastně o poslední záchvěvy průmyslu fosilních paliv. The world needs to change, and fracking and drilling in such a large scale is something that's really waking people up to that fact. Takže svět je zralý na změnu a frakování je něco, co lidi vzbudilo, co je probralo. I'm very proud to be able to be here and meet these amazing people. A jsem velice rád, že tady mohu být, potkat se se zajímavými lidmi. Jedna televize Cesty k sobě, já mám otázku
nehrozí, že se ony firmy soustředí na místa, na kontinenty, země, kde jsou lidi méně informovaní nebo vůbec neinformovaní a že začnou tam působit, protože tam mají úplný nebo málo demokratický režimy, systémy. They did try to take advantage of people who were not informed in the United States of America. Stalo se to, že chtěli vlastně využít neinformovanosti lidí přímo ve Spojených státech. And this is the way that they proceed. They try to do this without anybody really understanding what it is they're proposing. Takže jejich postup je takový, že vlastně snaží se využít toho, že hodně lidí nerozumí tomu, co dělají. When you watch GASLAND II, there's a map in the middle of the film that shows all of these areas across the world that are under the threat of drilling and fracking. Ve filmu GASLAND II je mapa, která ukazuje všechny oblasti po celém světě, kde hrozí nebezpečí hydraulického štěpení nebo těžby hydraulickým štěpením. And at every turn, this industry has avoided the democratic process and sought to exclude citizens from the conversation. A ve všech případech došlo k tomu, že vlastně ten průmysl se snažil vyhnout demokratickému procesu a vlastně vyloučit veřejnost z této diskuze. But you know, when we put out the film GASLAND, the first one, we thought it was just something local and then just something for the United States, but it was put on television all over the world and people grabbed it on the internet and took it and used this information and that gave people information that then many more reporters followed up on. My když jsme vlastně natočili film GASLAND I, tak jsme si mysleli, že to bude lokální záležitost. Pak teda jsme zjistili, že to bude záležitost vlastně celých Spojených států, ale nakonec se stalo to, že vlastně v mnoha zemích na celém světě se ten film dostal do televize a stal se to nástroj, který si lidi vlastně použili podle svého způsobu, určitým způsobem si to upravili, používali informace a vlastně využívají ten film k tomu, že vlastně šíří informace. Ještě jedna otázka. Stalo se vám, že na některých místech váš film byl zakázán nebo nějakým způsobem sanován? Not that I know of. No. Nevím o žádných případech. It's been attacked over and over again, repeatedly. Both films by the oil and gas industry. Oba filmy opakovaně byly napadány. And when we were nominated for an Oscar, the gas industry tried to, they wrote letters to the Oscars to try to get them to take back the nomination. Když jsme byli nominováni na Oskara, tak víme o tom, že zástupci průmyslu takže napsali dopisy organizaci Oscarů, aby zrušili nominaci. They have spent hundreds of millions of dollars on a campaign to try to discredit the families in the film, to advertise fracking on every channel in the United States, to surround the reporting on this issue in a cloud of doubt. It's extraordinarily aggressive. So nobody's tried to ban the film, but the oil and gas industry is very powerful with their PR. Takže byly utraceny stovky milionů dolarů těžebními společnostmi a byla napadnuta kredibilita rodin, které vystupovaly ve filmu. Proběhla velká reklamní kampaň a snažil se ten průmysl vlastně vytvořit pochybnosti o filmu svou agresivní kampaní a takže nedošlo k tomu, že by film byl přímo zakázán, ale vlastně byla kolem toho veliká PR kampaň. Jelenová, jestli jsem dobře pochopila, tak se ten film promítal v Evropském parlamentu teď? Yes. Tam je známo, že poslanci Evropského parlamentu jsou hodně rozštěpení ve svém názoru na AFP. S jakými se setkal názory? Well, we were hosted by the Greens, so they were all against fracking. And
you know, they said we're powerless at the European Parliament level to ban fracking. This is something that has to be done state by state. But I would say, sorry. Okay. Takže my jsme byli pozváni stranou zelených a oni jsou samozřejmě proti frakování a říkali, že nemají příliš velkou moc v Evropském parlamentu, protože to je záležitost členských států. But when these companies come into an area, they commit human rights violations again and again and again. This is the pattern of really pushing people out of the way, contaminating their water and their air, imperiling their health, and doing everything they can to make sure that they don't have the power of self-determination in their areas. Ale když ty těžební firmy, když se dostanou na nějaké území, tak dochází k porušování lidských práv. A je to vzorec, který se opakuje neustále dokola. Oni vlastně vytlačují lidi, způsobují kontaminaci a upírají jim právo na sebedeterminaci. The European Parliament has to stand up for human rights. A Evropský parlament by měl vlastně prosazovat lidská práva. The European Parliament has to be as strong as possible in this context. And I do believe that, you know, if what's happening here is a movement, a democratic movement, for renewable energy and to ban shale gas. And I think that if governments are paying attention to their citizens, they really have to respond to that appropriately. You know? Takže role Evropského parlamentu by v oblasti lidských práv měla být silná. A jestliže existuje nějaké demokratické hnutí, tak by určitě měly tyto instituce věnovat pozornost tomu, co vlastně obyvatelé chtějí. Já bych se zeptal, zdali lidé, kteří jsou poškození, jestli už se nějakým způsobem domáhají nápravy a jestli o tam taky pochází taky nějaká osvěta. Aha. Well, not everyone is, but many people sue the companies in civil court. Takže ne každý, ale mnoho lidí se soudí s těmito firmami. And then some people don't choose to go that route, and they chose to go to the Department of Environmental Protection or to the EPA, the government agencies. A mnoho lidí také volí cestu, že se obracejí vlastně na státní orgány, které mají na starost ochranu životního prostředí. In the case of civil suits, most of the time those suits are settled and the families are given money to move. And in most of those cases there is a non-disclosure agreement, which means that the families can no longer speak about what happened to them and their records are sealed. V případě občanskoprávních sporů tak už došlo k mnoha případům, kdy vlastně byly ty firmy odsouzeny a došlo k vyrovnání, došlo k peněžnímu vyrovnání, k tomu, aby se ty rodiny mohly přestěhovat, ale podmínkou takových vyrovnání je, že vlastně ty účastníci řízení takže podepíší závazek mlčenlivosti, takže nesmějí mluvit o vlastně těch okolnostech. A to soud přikazuje, že nesmějí mluvit? Je to součástí soudního rozhodnutí, takže dochází, psali o tom na Reuters, byl velice dobrý článek a myslím, že i Bloomberg o tom psal, že v případě rodiny Halovič, vlastně jejich 7leté děti, tak mají zákaz do konce života mluvit vůbec, jakkoliv se zmiňovat o frakování. Nejenom o tom konkrétním případu jejich rodiny, která vlastně dostala how much the Halovič is? $750,000 získali jako odškodnění. To bylo soudní odškodnění? But let me explain. Many of the families in the film can no longer speak openly. The companies bought their silence. Was the lawsuit, was it the damages that they had to pay, was it ordered by the court, or was it outside of the I have no idea. Takže úplně přesně In that nevím, case, jestli I to don't bylo know. mimo soudní nebo soudní. Most of the cases, you know, we can't find out the information. Ale právě je docela problém získávat informace o spoustě. I can tell you there are people in the film who have serious health problems, who have water and air contamination, and 5 years before that, or maybe 4 or 5 years before that, their neighbors had the same problems, had signed a non-disclosure agreement, and could not tell their neighbors.
Můžu vám dát příklad, že jsou lidi v tom filmu, který tady budeme promítat, kteří měli zdravotní problémy již před 5 lety, ale právě z těchto důvodů nemohli vlastně svým sousedům ani sdělit. Nemohli o tom mluvit. And when you watch the film tonight, and I hope you will, I think there's a lot to say on this subject. A když shlédnete tento film, a já doufám, že ho zhlédnete, tak je tam mnoho věcí, o kterých tento film pojednává, o kterých mluví. Jestli můžu ještě doplnit. Vlastně New York Times zkoumal asi 900 000 smluv o vlastně pronájmu těch pozemků a z toho asi 90% jsou smlouvy, které v podstatě jsou uzavřeny tak, že jsou jednak psány naprosto nesrozumitelnou angličtinou, jednak jsou malý písmenka tam, takže ty lidi to v podstatě ani nepřečtou a zavazují se vlastně k tomu, že když pronajmou ten pozemek, tak de facto nesmí tu záležitost dát k soudu. Nesmí. Co nesmí? Nesmí tu záležitost dát k soudu, když přijmou ty peníze. Proto je tam těch soudních řízení tak málo. Přesto jsou vyhrávána. Často. A jsou tam i milionový. But now there's too many cases all over the United States of people being contaminated. They can't silence all of them. There's too much information getting out. Ale nyní už je příliš mnoho případů na to, aby se podařilo umlčet vlastně všechny lidi. In Pennsylvania alone, one state out of 50 in Pennsylvania, and one state out of 34 where there's child gas drilling, we have 1,000 families currently coming forward. Například v Pensylvánii, což je jeden ze 43 států, kde se frakuje, tak 1000 rodin se soudí. 5 minutes, okay. No, já bych to viděl jako krizi demokracie. Kolegyně tady mluvila o nějakých zemích, kde nejsou demokratické systémy a Amerika je dávána za vzor demokratické země a já jsem tak rád, že jsem tam neemigroval. Well, this is what the second film is about. A to je přesně to, o čem pojednává ten druhý film. GASLAND I is about water and air contamination. GASLAND I je vlastně o problémech s kontaminací vody a vzduchu. The new film asks the question, where is our government? Why haven't they done anything? Ten druhý film vlastně klade otázku, kde je vlastně stát, kde je vládní sektor, proč nic nedělají. What is happening? This film is about the contamination of the government. This film is about the oil and gas industry drilling into the Congress and drilling into the White House, and not necessarily about them just drilling into the ground. Takže je otázka, co se stalo, a tento film je vlastně o kontaminaci vládního sektoru. Je to o vlastně provrtávání se do Kongresu a provrtávání se vlastně do politického procesu. Dokázal byste mi odpovědět na otázku na samotná těžba není extrémně efektivní a má tolik následků. Proč se ty firmy snaží tak zuřivě pokračovat v další těžbě? You know, ExxonMobil spends $100 million a day looking for new oil and gas. Například ExxonMobil tak utrácí $100 milionů za den, aby hledal nová naleziska ropy a plynu. They spend a lot more money denying the harm that they're doing. I mean, not maybe more, but a lot money denying the harm that they cause. A mnoho z peněz jde na to, aby vlastně popírali škody, které způsobují. I mean, it's almost as if they're living on a different planet. Je to skoro jako když by žili na nějaké jiné planetě. And it's very difficult for me to ever answer a question that's posed from their point of view. A takže pro mě je velice těžké odpovědět otázku, která je položená z jejich úhlu pohledu. We all know that we must start this transition away from fossil fuels, not develop more and more aggressively. Protože my všichni víme, že potřebujeme alespoň začít přechod od fosilních paliv a ne rozvíjet nové zdroje fosilních paliv. Takže jestli nejsou žádné další otázky, tak poděkujeme
našemu příteli z USA, že nás navštívil a doufáme, že budete šířit tuto zvěst dál, protože zatím média v České republice šířili pouze to plusové a na to, jaká je vlastně pravda, tak s výjimkou třeba štábu Nedej se, který je zde přítomen, tak v podstatě nikdo neupozorňoval. Děkuji vám za pozornost.